Právě zde ve Žlutých Lázních probíhá Alpe Adria Cup 2008. Mezinárodní závod vodních skútrů všech kategorií. Jsou tady dvě nejzásadnější kategorie, což je hydrocross, taková obdoba motocrossu na vodě, kde vlastně závodníci cca ve 20 lidech startují do kruhu uzavřený trati a prohánějí se po vodě cca 100-kilometrovou rychlostí. A pak samozřejmě kategorie, který závodím i já, což je freestyle, takový skoky, různý triky, výkruty, prostě akrobacie na tom vodním skútru se vším všady. Závodím o titul mistra České republiky, což se mi dneska podařilo, takže jsem velmi rád. Máme tady účastníky z 15 zemí. Je tady účast ze Švédska, což jsem naprosto nepochopil, jak je to možný, ale je pravda, že ta 15-stupňová Vltava asi Švédům svědčí, protože jim to velmi jde. Pro City TV Martina Prášilová, Žluté Lázně.